studio Dřevěný kámen uvádí. Můžeš nám pomoct. Help me make the most of freedom and of pleasure. Nothing ever lasts forever. Everybody wants to rule the world. Nikdy mě nenajdou. Matek, již 2 týdny celou zeměkouli sužují silné a smrtelné žaludeční problémy. Světem kolují fámy, že za vším stojí značka Ming, která přišla ani ne před měsícem na trh s exkluzivně levnými potravinami. Její majitel však veškerou vinu popírá. Žaludeční problémy mají už skoro 1 miliardu úmrtí. Jak to tedy je?
rád. Can't touch this. Fuj, orchestráci. Hold on to me, don't let me go. Who cares what they see? Who cares what they know? Your first name is free, last name is dumb, but you still believe in where we're from. Man's last name is dumb, 'cause you still believe.
everyone.